známe tady tváře, co známe. Jsou právo právě viděné. Ale když musíme vlastně přijít. Toto by se mělo těm ředitelům dávno vyvolit. Už mají, toto je už poznamenaná generace. Už je poznamenaná generace. Já si myslím, že i jako jenom některý škol v Hradišti, prostě já si myslím, že i každý náš jako rodič by prostě mohl toho ředitele pochopit. Ale bože, to někdo za ní udělá. Jak to jako vnímá, protože podle mě to, co teď tam proběhlo všude od toho pedagogického sboru, ty podmínky, tak to už musí mít každý ředitel prostě zítra to bude všichni číst. Takže podle mě je to prostě nějakým způsobem se spojit s těma ředitelama těch škol možná a zjistit, jaký je takový ten pocit, jestli teda, jak se oni k tomu staví. Jo, a prostě ředitel může smýšlet stejně. A prostě třeba se nějak zvěřil, ale protože se nám dokázal třeba podpořit, ale co potřebuje tedy od nás, jo? Nebo prostě nějak potřebuje to jako zapojit, já nevím, já bych s nima komunikovala a samozřejmě s tím starostou. Ale samozřejmě to by asi měla tak paralelně vidět jako zároveň, protože starosti by třeba na trstě oznámení. Dávně. Kdo má tyčku, nemusí mít roušku. Máte tady někdo dost silný brýle, prosím? Trojky. Vyloženě paragraf Kdo nám bude vařit? Nějaké všechno nerobí, najdu se. Takže roušku musí nosit ten, který to má jako potěšení, no. A ten, který si myslí, že rouška mu ubližuje, tak ji nemusí nosit. Měl by to nějakým způsobem prokázat, jo? Takže je dobré ještě se nazbírat někde na internetu nějaké informace o tom, že prostě snížená ventilace, nemůžete okysličovat, dochází hyperekcie a podobně. A to už obecně znáte, napsané milionkrát, víš, kde tak prostě musíte si to tady tímhletím ještě obhájit, jo? Prostě tu poštírku. To je tam prostě vyloženě to byla cita. Každý policajt je právně vzdělaný člověk, čili toto všechno by měl mět. Jsem tu práci dělal 10 let a taky jsem ty zákony všechny neznal. V podstatě nám to víra nedovoluje nosit roušku. Čili vy odezdáte zpátky státu část svých výplat, protože jste nepracoval na 100%. Ne, to tohle okecám, ty zákony z roku 2000. Jasně, dobře, ale... Já si myslím, že jako špatný kutí tenhle výplat. Já to vidím na kutí, co když stojí naši kutí, ti nebyli zajít. Jako nic tam neudělal.
ale už jenom to, že neustále ten amplior. Ano. A je vidět, že ostatní městech jim to upadí, že se to neschází. Takže buďme ještě rádi, že je máme tam v Pozdálí. Je tam a příští týden. Co se nám líp domluví? Co byste chtěli dělat na procházce? Ano. Dáme nějaký cíl? Jdeme na pivo k rybičce. Právě. Tam nás chtěli se vracet třeba týdně. Takže mohli A chce podepsat petici za změnu volebních zákonů. Já jsem dneska dávala do skupiny takové dvě vysílání, kde je to vysvětlováno panem Hlásenským, o co se jedná. My vlastně se z toho sravu nevyhrabeme, pokud nebudou změněné volební zákony. Takže jinak jako nikdo nevěří, že ty volby jsou neovlivnitelné. Vysvětli přesně Trump. Proč. To zjistil i Trump. Volby od doby prvovýdně pospolné jsou zákonná výhra a jsou, protože i teď, když my chceme něco napadnout, že něco třeba ve sněmovně udělali špatně, ale obracíme se na ty soudy, tak tím, že je to všechno nahoře provázané, tak vlastně my se nevybereme toho rozsudku, ti soudci to buď nepřijmou, jestli jste viděli ten boj v té Ostravě, policajti nepřijmou to trestní oznámení, nepošlou to dál tam, kam mají. Soudci to odkládají, já nevím, co vůbec to neřeší, protože všechno je to provázané a všichni tahají za ten jeden hnusný provaz. Takže chtělo by to, aby my jsme mohli oddělených mocí, ale hlavně, aby když se nám nebude líbit, aby byla ta možnost i tohle odvolávat, referendum odvolat soudce, předseda vlády, prostě ne, nechceme. Já nevím, ale přesně v té petici není napsáno, jak to je, ale aby o tom prostě začali i přemýšlet. Tohle je udělaná petici pro obyvatele Uherského Hradiště, která půjde sem na magistrát. Je to udělané proto, protože když je nějaká petice, aby oni se s tou petici mohli začít zabývat, je potřeba třeba 1,5% obyvatel. Takže tady se teď jedná, aby jsme nazbírali dostatek podpisů. 1,5% z obyvatel Uherského Hradiště, které má 25 tisíc obyvatel, 1,5% nám bude stačit, aby jsme mohli sebrat tu petici a jít prostě tady na ten magistrát a odevzdat. Kdyby ta petice platila pro celý okres, už musíme dát 1,5% obyvatel z celého okresu. To by se nám to nepovedlo nazbírat. Takže takhle se omlouvám všem mimo Hradišťáků. Já to teda taky podepsat nemůžu. Bylo by to zbytečné. A tu příští neděli, pokud vás napadne nějaká petice, která by mohla cokoliv řešit, kam bychom mohli nebo něco změnit, někde uvidíte, prostě na zvolení rozhodnutí, aby to třeba mohli podepsat i ti lidé z toho okresu. Prostě nám teď nespívá, než pojď vám tady přes ty právě, protože to, že někde
Že víme, že ty děti mají na to právo a že my se prostě nevzdáme. A budeme za to bojovat. A nemůžete teda ty petice, které jsou ty třeba co udělat zdraví kvůli, ty mají chodit velký dosah. Ano. To znamená proti testování dětí, proti, jo, teď zrovna to vyšlo, nebo takový ty velký petice. Oni to sbírají elektronicky, ale si slyšela, že ty elektronické hlasy v podstatě skoro jakoby nemají moc velkou váhu, ale jim by hrozně pomohlo, když od vás tady by třeba bylo fyzicky podepsaný tady. Zabojovat za ty školy, za ty děcka, aby se vrátili do těch škol normálně. Bez podmínek. Bez podmínek. Policajti. Ale oni potřebují, aby děti byly blbá, stejně no, jako policajti, aby oni poslouchali to, jo, ale to, co oni poroučí. Věřím tomu, že jim se jim to nepodaří. Ale že už se jim stejně nadklapne všechny ve vládě. Já jsem tě právě vysvětlit ty tři moci, že vlastně my volíme sice parlament, jenomže z parlamentu si volí vládu, a vláda volí soudce, takže jsou to pořád jedna banda. A my chceme, aby bylo tohle nezávislé. Každá tahle moc byla nezávislá na druhé a mohla se v podstatě hlídat. Jo, byli tam mezi něma policajti, Právo do té školy, to je jeho zákonné právo.
když ho tam nepustí, zavolat policii, je to tak? No. Snažíme se držet jenom stejných zákonů, které by se měli držet do nich. Aha, no jasné. Policajti, sepište tady trestní oznámení na tohoto člověka, který nechce pustit moje dítě. No, že oni tam naběhnou prostě z té hygieny a budou ty děcka testovat. To ať zkusí. Musíme se proti tomu postavit, jsou to naše děti. Však určitě. Nenecháme na ně šáhnout. Já právě už nemám malé děcka, ale je mě líto třeba vnuku. Já taky ne, já už bojuju za vnučku, ale... Nejvyšším zákonem je ústava. Je nadřízená zákonu parlamentu, je nadřízená hygieně, je nadřízená všem nižším zákonům. A pořád nikdo nevyškrtl z ústavy právo na vzdělání. Ani právo na integritu. Ani právo na integritu. Ano, vím. Ano, já mám rodiče na Slovensku. A proto ti ředitelé musí mít ty papíry. Já vidím, že ředitelé se proti tomu postaví. Rodiče nedávají souhlas. To už je na lynč, ty ředitelé. Kdyby ti rodiče se semkli a Gábli ředitelům odkrdla vytáhli. Kdyby ty rodiče chtěli, tak jsou tady. Stačí tu stovku hřupu ve vládě zlinčovat. Co by jsme lynčovali tolik ředitelů? No jo, no, že mají represivní složky, které drží hubu za peníze a jedou s nima. Je jenom 25 tisíc. Je, jenomže nás je málo, protože se všichni bojí. A tak kdybychom se na začali... Kde jsou všichni umělci, kteří rozdělali a rozdrbali 89. rok? Správně. Kde dneska jsou? Kde dneska mlčí? Správně. Já jsem potkal tady jednoho hradiskýho komika a říkám mu, co jste tak smutný? On říká, že se diví, že jsem rok nestal na podí. No a? Dřív herci to měli jako koníčka po pracovní době. Ty jsi náš? Jo, já to řeknu takto. Dřív jako bylo ochotnícké divadlo a hráli to až po pracovní době. Prostě to brali koníčka, dneska oni z toho chcou žít. A nebo normálně vytisknout oznámení, dát jim do ruky, tady máš to, bude tak nevěděl. A poslala nějaká škola někomu nějaké vyjádření? Já jsem zapomněla nic. Oni vůbec třeba neposlali nic za tím vůbec. Já jsem neposlala žádné informace, roušky vlastně a taky tam dezinfekce rukou, to tak já jsem poslala do dopis, právě zůstalo bez nouze, když ty moje tam žádný roušky, žádný dezinfekce, nic. A v podstatě jakoby z jedničkovi se mi vrátil z toho menšího, že jako mám říct mamince, že dobře. Ale v podstatě samozřejmě oni vám to do e-mailu jako vyjádření vůbec jako napsat, ne, ani jako nemůžou. No a z Gimplu mi přišlo, že ať si dám dítě do jiné školy. No ne, já jsem myslela, jestli posílal nějaká škola někomu, že tohleto opatření se chystá a že chtějí nějaký souhlas. Poslal někdo nějaká škola? Oni teď nenešli a v pátek tam nebyli, ale dneska už tam byli, teprve to ředitelka rozesílala, takže jestli to došlo teď o víkendu, nebo já v pátek je tam možné, že to došlo do datových schránek, protože já jsem v pátek odpoledne mluvila s řídí od Davida, protože jsme zajišťovali vlastně odpoledně individuální výuku. A tím, že jsem s ním mluvila, že jsem zjistila, že se má testovat a že to věc taky říkala, že zatím žádný... Musíte jít pošouknout tu v tom růžovém, jak to poposune. A to jsem s ním mluvila, bylo to jednak. Ty ta, co byla v černé, to? Ano. Nevím, proč mě jiní barvy. Musí ukázat, co má všechno v šatníku, ne? Když to platím. Ale za konečně vidím aspoň šikovné psychy, ženský. Tak jak má paní s tou rouškou, tak je
Sonda. E-mailu přišlo vlastně zároveň i nějaké... Extra pohledná také, ne, je, roky už má. Rodiče, poslouchejte teda. Jo, potvrzení. Ano, důvěrník každé třídě, oslovit toho důvěrníka, jestli ten je pro, anebo... Jo, řeknu po dítěti. To by mělo, ne, důvěrník, myslím, ne, každé třídě přece bývá dospělý člověk, důvěrník toho, a třeba přes něho nějak, protože to je vlastně mluvčí těch rodičů, ten důvěrník, tím přes něho by to možná... A taky je srpošil? Něco musí existovat, aby to může mluvit sám své dítě. No, za celý školní rok je to, myslím, 5 dní z rodinných důvodů. Z rodinných důvodů ne, myslím z toho, že dítě kašle. To je na dobu nemoci, ale bude tam být než třídní, je potřeba potvrzení. Ale to vám potvrzení nedá za 100 korun, oni to požadují. Protože lékař si za každé potvrzení řekl peníze. A škola po vás chce potvrzení, které musíte platit. No, do mě dokonce ještě nechala peníze. Když jsem nechala třeba, že byl nakazený David. Přátelé, zkusíme zbytek, budu mluvat po procházce až na ty školy teda musíme na neděli. Kdo nepodepsal, jenom nějaký šťastný. Ale to je to stejný, co myslíte. Mravenci? A kde jsi viděla mravence? Dívej se, oni za chvilku zase přiletí. Uvidíš, oni vydali takové kolečko, dívej, šup. A za chvilku tady zase budou. Dají večer nechle být? Jo. Jo, tam jsou mravenci. Tak jim taky dej, taky kousek chlebíků. Oni to spapají, nechej to tam, oni si to rozeberou. Jim to bude chvilku trvat. Holouci to spapají rychle, ptáčci to vyrobou a mravenci to bude chvilku trvat. Nevidím. Vládněte, já...
Co to točíš? Nedělní procházku. Jako každou neděli. Máme to tu každou neděli v 5. No už se snažím, tak nevím se kolik mohu. No tak ono se to postupně. Až ono to potřeba, aby se to mezi lidí. A já to teď postupně.